Není tady Filip, jsem tady já, taky Filip, ale jsem že jiná osoba. Se mnou je dneska, to je taková jako, asi ne úplně legenda bez urážky, ale legenda na zestupu, jdeme tomu, rapová, a je to Great Papi 6. To byl Martin a radši nebudu líkovat teda přímě, jestli to nevadí. Nebo hodně. Albrecht. Je to tak, dobrý, pamatuji si to. Tecka. Grey vystupuje na Spotify, YouTube, takové platforma, kde se poslouchá hudba vlastně. A teda dva roky, no pár let zpátky se to změnilo z Grey na Grey 256, pokud se nepletu. Jsi snad přidal ty tři čísla. Je to už díl a je to proto, že to bylo v létě 2020, mám pocit. Protože tam prostě byl nějaký právý problém. V Americe jsou webové producenský duo. Jako jeho producent DK Sinka, kde prostě přišel mi od jejich právníka, aby vlastně jako oni psali, že jestli prostě se nepřevedou, tak chtějí vlastně jako, nebo dělají si nárok na veškerý zisk jako dosavadní výzvuky moje hudby. Že to vlastně jako bylo přiživení na tom jejich méně a že díky tomu to mělo trakci, kterou mělo. Nebo oni řekli změnit si jméno, ale oni řekli na ty peníze, já jsem řekl. Ne, já mám peníze, změním si jméno, a tím pádem měl jsem jako to přistat nějak řešit. Jo. Takže to bylo jako právě. A to 256 teda jako znamená? 256 má rok narozen. Jo, jasně. OK. A hádám, že jako Grey nebyla teda inspirace toho duha. Co to znamená Grey? Vlastně. Já jsem tohle taky několikrát vysvětloval. Hodně lidí si myslí, že to je jako spojený s brákou, který do něj není. Já jsem poslouchal hodně Suicide Boys, když jsem jako začínal dělat hudbu, což bylo v roce 2018 a tam bylo, já nevím, kdy tady budu načkal, jako psátel jsem hudbu, jsem začal v roce 2018 a přemýšlel jsem, jak prostě to budu vyjávat, jak to budu jmenovat. A je to fakt stupidní, jo. Suicide Boys všude má jako, ani mají label Grey 5-9, všude tak jako to, a mně se to líbilo, to slovo, je to takový, ani jako jsem, jako zpětně si říkám, že to je prostě pitomá barva, jo, ale jakože, prostě se líbilo to slovo, takže Grey. Že nějaká jako depresivní hra v tom jako nehrá. Ani ne, já jsem nikdy neměl nějaký jako depresivní hra. Že jako Grey je žlutemná barva. Jo, no, je to takový často spojení, jasně, no. Ale ne, není to depresivní. Jsi zmínil svého bráchu, který je Dorian. Yes. Rapper asi známější než to něco. Jak vlastně, hádám, že teda to vybralo tak, že on byl na nějakém zestupu a ty se s ním nechal inspirovat, to zda? Hele, vlastně, když já jsem začal dělat hudbu, tak brácha ještě nebyl nějak známý. Už teda dělal díla, já jsem vlastně začal díky němu na studio, on měl jako, dal mi tu možnost jako začít, jo, že vlastně já jsem mohl chodit k němu do studio nahrávat, on vlastně nahrával i moje první tracky. Já jsem to pak začal dělat sám, ale vlastně jako díky němu jsem měl tu příležitost zkusit a vlastně pak jsme spolu začali dělat jako ve smyslu, že on mě dal nějaký fit, tohle začal nějaký fit, tohle určitě díky němu, já jsem jako na začátku té kariéry dostal nějakou jako, nějaký jako, nevím, pozornost, jako, to je to, no jasně, on v té době měl prostě obrovskou jako na hypeu a jako část jako lidí, která mě jako ukazoval na různýma způsobama, tak vlastně jako se přihodla na mě. Jasně, já si vybavím teď z pár písniček, jako jméno si nepamatuji, já jsem tě poslouchal jako dřív, ale pár písniček si měl teda s tím bráchou na tom feedu a zajímá mě, jakoby, ty si, mě to teda přišlo, že jste tam jako interpcal pro mě a mě by zajímalo, jestli teda mířil tu podobnost mezi váma a kdy přišel nějaký zlom, jestli teda vůbec, jestli jako, že chceš jako mířit na nějakou teda individu. No, hele, tak odpovím trošku na lupa. To, co teď děláme na brácha, je vlastně úplně už něco jiného. Už, nevím, poslední rok, jako to vnímám hodně v té hudbě. A já teď vlastně jako mám připravený, včera jsme vlastně předevčírem, nevím, jestli jsme střelili hudby. Dneska středa. Předevčírem jsme finishli můj nový projekt, který vlastně jako není rapový album. Takže já jdu od rapu trochu dál a vlastně jako ty cesty úplně rozcházejí. A abych ti odpověděl, tak ten, jako já jsem, nebo tam nebyla ta snaha o tu podobnost, ale určitě tam nějaká v těch původních tagách byla
taky protože prostě já jsem jako neměl naposlouchaný český rap vůbec a zahraniční rap jako spíš starší věci. A prostě myslím si, že hodně jako ta image toho, jak by to mělo znít, byla jako hodně. A teď jsme jako podobně psali, podobně jsme zněli možná, protože jsme nahrávali stejným způsobem na stejný gear, ve stejném studiu, stejně to bylo zvučené. No. Takže tam myslím, že to jako vznikala takhle podobnost. Ale ten jako, myslím, že nikdo se nikdy nesnaží být stejný jako někdo jako cílevedoucí. Jako cíle, no. Ale když trošku jako se vrátím, nebo ne vrátím, asi myslím toho stylu toho rapu a toho rapu obecně, tak já když se řekne Grey mám pět čas, tak si vybavím song La La La, který je asi tvůj nejpopulárnější 100%. Teda by diváci si nemysleli, že mám nějaký brutální konekce. Grey tady chodil na školu k nám, na Edukonet, a vlastně mě by zajímalo, no, co jsem se jako tak říkal, když už jsem tě tady potkával, když jsem byl ještě menší, tak jsem si říkal, hele, jako nepřijde to těm lidem divný, že se má jako sedí v lavici člověk, který rapuje, má ten na YouTube 10 milionů a prostě tam padají jako názvy drog, násilí občas a jako spadnou tím kurvy a takové věci. Jak to jako vnímá tvoje okolí, ať už spolužáci, rodina nebo i učitelé? Nevím, no. Ty tracky byly takový divočejší spíš právě ze začátku. Já si myslím, že to bylo tím, že jsem jako hodně dospíval v té době, prostě dělal jsem různé věci, nadíval jsem různé věci a vlastně o všem tom jsem jako psal. Nikdy jsem se necítil jako divně, jo? Jakože bych si tohle přemýšlel, že jako, když scházím do té školy a vydal jsem track, kde rapuju o tohle, jako, protože vlastně, hele, dík, Lala vyšlo na konci roku 2019. Já jsem končil na Edukonetu v roce 2020, když začala korona, tak já jsem maturoval. Takže až ten poslední ročník, ta moje kariéra nějak začala jako sedít, začala to být kariéra, nebo vlastně. Takže tak, a bylo to divný jako vnímat to, že ty lidi to jako vnímají. Víš, že vlastně jako přijdu do školy, ráno prostě jsme si dávali cíčko před školou, a stejně jako do školy někdo mi říká, slyšel jsem tu věc, jako že bojí mě to, nebo nebojí mě to, nebo tohle, ale že to jako vlastně do začátku jako vnímat, že se to jako děje. To bylo divný. Martina, ty jsi zmínil, že nějak ten konc jako odbočuješ od rapu, je to tak? Jo. A já jsem tady se jako zapsal, že jestli jako máš plán experimentovat s novými styly, tak to už jsi mi rovnou odpověděl, nebo se tam tam ty konc jako by chceš mít. No, já vlastně jenom jako to první rok udělal. Rok udělal? To asi tak divně jako, mně se to divně, já jsem tomu se snažil dát jako 65 různých jako žánrových nálepek, abych popsal jako co to vlastně je, že to není jako Exorik na rok, tak já jsem tam byl ACDC, nebo Led Zeppelin, nebo tyhle ty věci. To není takový, jo, je to prostě nějaký tracky jsou jako punk rock, nějaký tracky jsou jako post punk, vlastně jako takový klidný, nějaký tracky jsou trochu jako Led Biscuit nebo něčeho takovýho. Je takový mix, je to vlastně, jo, jako vlastně dobrý název pro to jako můj rok, protože to nebo jako můj, chápeš, jak máš rap, ale máš prostě old school, máš tam trap, máš tam prostě nějaký urbaný míč, tak prostě v tom roku máš to tak jako normálně, takže jako to, co mě baví na tom žádnou, to se vydá a vlastně album, který od začátku do konce je zprodukovaný prostě náma mnou, ve třech jsme to dělali, no, takže jako podle mě prostě udělám komplet náma. Takže prostě úplná jako změna. To byla změna. A asi jsem to nechtěl nejdřív, a pak prostě jsem tak psal tolik tracků, že vlastně jsem měl třeba 20-25 a byl jsem jako takhle prostě dobrý. Nebo nejlepší věci, no. Udělám z toho, no, vychází a jakoby furt si nechcem ještě jako mentálně se mluví, že vlastně jako za tři týdny vychází. To tam můžu říct. To musí to být. Jo, asi, jo, to bylo to vypípá. To je ještě veřejný rybízdy. Jo, takže potom střídáš. Jo. I když vlastně mám to, budem mluvit, že to vydáš po tom, že po tom, co je tam. Jo, jasný. Jo. To mám zvečit, jo. Sorry, jo. Každopádně, prostě, že to za tři dny vychází a až to vyjde, tak jsem vyjde, co jsem vyjde. To je to od zemňa. Můžu očekat jako dobrý věc. Na tvoje vkus prostě pecka. Jako za mě je to nejlepší projekt, co jsem udělal už, protože já jsem většina těch tracků vznikala tak, že já jsem si doma set, hrál jsem na kytaru, hrál jsem basu, bubny jsem si dělal prostě počítače, jako ty tracky jsem jako složil já, tu hudbu jsem složil já a ty texty jsem napsal, protože všechny texty, ale
pak jsem šel do studia, tam jsem se seděl s týkama a předělal, že to bylo ještě se dobré, ale prostě jako jak se už někdy věci já jsem napřal do beatu, a ty beaty jsme udělali vlastně prostě takový mix, jako fakt smrdí to mnou, vlastně to jako načichlí úplně jako tím, co jenom fakt rád mluví, že jako já jsem na to hrozně vyšel dobré. Tak to má být, že? To má být. No, asi můžeme čekat i pár tour, ne? Nebo nějaké jako koncerty. Hele, jo, no, tak první teďka v roce jako čekají moje hlasy, samozřejmě, to je první. A přesně to festiákování nějaký. A asi k tomu máme ty koncerty nějak určitě. Jo, asi, že prostě koncerty budou. Koncerty budou. Proč se ptám, mě by zajímalo, jak vlastně probíhal tvůj první koncert, jestli to jako nervózní, jak to vypadalo vůbec, jak to vypadá prostě, když člověk, který nikdy jako asi hadám ne to, nehrál před takovým publikem, tak no, to funguje. No, já bych řekl, že můj první koncert byl jako nejmenší publikum, co jsem snad zažil, jako kdybych tady vydávky kytaru zahrál, tak to bylo prostě, já jsem hral můj první koncert v Brně, v roce 2019 na začátku. A bylo to, já nevím, jak jsme dělali, ten tumor už někde existuje. A to jsem to já a nějakých jako 5-6 prostě podobně velkých, jako rapperů, to znamená prostě jako 1000 followerů na Instagramu, na trackách pár 1000 poslechů. Bylo to hrozný, já si pamatuju, že jsem měl hroznou tréma, to znamená jako hrozný blbal. Neměli jsme to rady, prostě já jsem se jako naučil text, to byla všechna, ty si koupí, stěláš mikrofon, jako z live, takže prostě nevíš, jak jste do toho jako reagovat, jak do toho se opřít, co kde dělat, jak se hýbat. Katastrofa, kdyby tam nebyli moje kamarádi tady, to řekl asi kterou jsem tý době jako byl ve třídě, který tam jeli se mnou, který bylo třeba 5, 6, 7, tak v tom klubu bylo třeba dalších 5 lidí. A hrozně jsme se všichni možnali. A já jsem chtěl za to, chtěl jsem ten koncert 1500, jako aby dostal aspoň něco a nikdy jsem ty peníze neviděl. Nikdy. Už jsem nikdy takže jsem tě 1500 byl v tom klubu. Tak ne, ale tak to mě napsal klub, co jako říkal, chci to udělat akci prostě. A jako mladý kapelu a chci, abys tam přijel. Říkám, OK, hele, je to do Brna, prostě já jsem v Praze, je to jako trošku pro mě takový to, víš, že jsem to jako peníze, takže prostě je 1500, cesta, jídlo, tohleto. Nedostal jsem, ale jako ani tak dobrý. Jo, mě totiž jako trošku zajímalo, když jsi říkal jako klasika, asi Majos, bejváš tam yes. Kolikrát ten koncert v řadě? Ale je to třetí v řadě a předtím byl to druhý, když byla korona, takže jsme čtvrtý. No, takže mě by jako zajímalo, protože jako to moc jako nikde není, jak vlastně jako funguje rukování jako těch rapperů, jestli se to jako oni zařizují sami, nebo jestli to je nějaký organizátor, který jako není. Tak Majos pořádá prostě jeden člověk, a nebo jako člověk, který má co další lidi. Ne, jako myslím, obecně se to jako standardně dělá, jako má já to bude nějaký jako příklad. Jo, ne, jo. Ale tam nějaký rozdíl, to oni jako říkají. No ne, tak to vůbec jako všude stejně, jo. Prostě, kdyby to já pořádám akci, a prostě chci tam, kdyby tam dál Robert X a Robert Y. Takže Robert X a Robert Y mají buď to nějaký booking, to znamená mají nějaký manažera, který se mu dostává a někde na něj si jmenuje číslo, nebo e-mail, nebo něco napíšu na e-mail, zavážu to číslo. Říkáš čau, chtěl bych prostě zabukovat tady toho a on ti řekne, jo, bude to stát tolik a tolik, takovýhle zabudníky, termín máme volný tady a tady. Bro. A nebo ty si to teda dělá sám a prostě mu napíšeš jako na Instagram. Jako hodně, nebo nevím, na, jako v těch větších jménech si to asi nikdo nedělá úplně sám, ale hodně lidí, jako, kteří to mají jako menších jmén, kteří si to dělá prostě jako sám. Takže jako to prostě je takové, že a ten manažer tomu nebo většinou bývá jako nějaký vlastně dřív to byl tvůj kámoř, za kterýho ty jsi jako udělal manažera, protože prostě jako měl nějaký skillset, který jako byl na to adekvátní prostě a teď jako dělám než. Ok. Ale to mě jakoby, že jo, koncert je asi jedna z největších částí týhletý profese. Když si tím člověk živí, tak kolik procent vlastně, nebo takhle procentuálně, nechci jako čísla asi, tak nechci asi dobrý, ale procentuálně, jak vlastně vypadá ten, to složení jako příjmu na pera, nebo jestli tolik přijde ze Spotify, tolik no, procent přijde z koncertu. To je taková tricky otázka, jo. Jako je to, nejdá se mluvit obecně, protože já třeba, příklad takový, já jsem za poslední dva roky nevydal merch.
či nebo za rok jsem nevěděl, na čem dělali. To znamená, jako tam jsme udělali někoho, jak bych ho dělal aktivně, tak tam určitě nějaký zadělal. Druhá věc je ta, že bookingy taky nejsou konzistentní. Jako ty nemáš za rok prostě vždycky 20 kontaktů. A s tými taky nejsou. Takže to je prostě jako taková, takový chuchvalec prostě jako na jednou věcí, jo. Ale v případě, kdy jako nejme tomu, že jezdíš do koncertu, jo, to bude zájem, daří se ti, a máš dobrýho manažera, který ti dokáže jako prodat za dobrý peníze, tak jako jsi schopný za jeden koncert vydělat to, co vyděláš jako za měsíc na Spotify, jako úplně bez problému vlastně. A na merči záleží. Ten merch záleží tolik na tom, jak velký máš čísla, jako jestli máš 100 000, 200 000, 500 000 posluchačů, a na tom, kolik lidí z toho reálně to má zájem. Ty můžeš mít jako 200 000 posluchačů, ale jsou to posluchači, kteří jsou přes feedback. Jo, že máš víc nebo prostě máš hlavně posluchačí tomu, nebo prostě přes playlist, nebo ti vybouky jeden track na TikToku a prostě někoho to asi rád nějak nezajímá. Takže ty můžeš být takhle celá 50 000 posluchačů a udělat milion ročně na merči. Můžeš být takhle, který má 10 000 posluchačů a udělat půl milion na merči a prostě je to hodně demo, jak se stavíš k tomu biznesu. Jaký máš vlastně za tím, za tou, jako, jakým stylem se snažíš jako, ty peníze dělat? Dělal by se nebo kdyby z toho nešlo peníze? To bylo reasy. No jo, jako dělal, no. Tak dělal jsem ji na začátku, tak vlastně první dva roky určitě. A jenom prostě určitě ne tak dobře a určitě ne tak jako tolik bych se mnoho jel, že? Takže prostě tím, že mě to živí už dlouho, vlastně na týdy jsem nešel, takže mě to živí. Tak díky tomu prostě já mám na to ten čas, který je tomu potřeba, protože já potřebuji prostě často celá třebu ty skills, které jako tomu jsou potřeba jako zlepšovat. Tam potřebuješ ty peníze k tomu, aby si zaplatil prostě dobrý klip, dobrý zvuk, dobrý díl. Jo, prostě musíš to zpátky nastavit. Určitě bych dělal hudbu, ale určitě na nižší úrovni a určitě méně hudby. A proč jakoby se ptám, ne? Proč se ptám, jakoby, co na to hezky navazuje? Přijde, že většinou jako lidi říkají, v momenty se pustí člověk do hudby jako ty, kde prostě jako padaly v minulosti, možná i v přítomnosti takový ty jako úplně tabu, řekněme tabu témata jako drogy, násilí, děvky, skvělosti. Tak vlastně, jo. No vlastně tohle svatá trojice, tak se říká, že se jako zavřou vlastně brány k tomu nějakému tomu slušnému životu, dejme tomu. Co by měl, nebo co bude jako dělat rapér, který vyboukne jako ty a nikdoc nedej bože, prostě za dva roky se ti stane třeba kauza, nebo prostě, že se to hodně poslouchat, tak jako co by se ty dělal, nebo co by jako... Hele no, tak máš jako máš smůlu, no. To je prostě jako, víš co, když děláš hudbu a nedostaneš se na takový level, asi víš co, je určitě level, který když to jako breakneš, tak už na druhý životě tě to může živit a ty nemusíš udělat nic novýho, jo. Nebo ještě ten další level, že to vydělá tolik, že už nemusíš jako nic, když se bavíme čistě o peněz, samozřejmě prostě jako, já časem říkám na to, že udělat v životě nic je to nejhorší, co můžeš, jo, jako, takže nemusíš nic, nemáš nic, co dělat. Že prostě bude jako nikdo nemá rád, nebo co má. Takže prostě když slušně řečeno se ti prostě kariéra, tak můžeš dělat normální job. Jako prostě máš podle toho, jak moc jsi štaper, no. Jako jestli máš skyrovaný ksif, prostě no, vybombenej. A tak jako přestaneš živit tam, tak prostě musíš dělat to, co je, no. A jako, prostě živěš nějak, nebo jako, já si myslím, že je spousta cest, spousta věcí, co se dá dělat kolem hudby, kromě jako tvoření hudby a živění se tím, že seš interpret, jo. Ty přesně máš nějaký know-how, takže můžeš začít dělat nějakou manažera, můžeš prostě, chce pochopit někoho malýho, říct mu, hele, prostě, já jsem tady zažil nějaké věci, já prostě tím guideru teďka na merchant, teďka na tohle, ty bookingy budu tě demáře. Takže vlastně jako můžeš se o někoho začít starat, můžeš. Když můžeš dělat zkupu, můžeš nahrávat lidi, prostě postavíš studio a budeš nahrávat lidi. Takže to je spousta dalších profesí a to, kromě toho interpreta, který to tady zavíjí, můžeš pořádat ty koncepty. Znáte ten scénu, tak prostě
za 300 tisíc a prostě to dáš první koncert, no. Jako, je tam spousta cest, ale taky můžeš jít na to. Jasně, ale já to jako trošku zakončím s takovou dost jako, zajímavou otázku, kterou bych se asi v životě nečekal. Mě zajímalo, protože ta naše česká scéna ukáže se všedá. Jo, když se podíváš na Ameriku, tak tam, že jo, v těch rádích a v těch rozhovorech, tak tam padají prostě na sebe jako urážky. To se tady sice jako tak děje, ale prostě ten rap je tak jako medializovaný, tak jako prostě člověk se s ním jako nestředne, pokud to nevyzadává. A prostě myslím tohle toho taky jako je, že ti rapeři se mezi sebou často jako nemají rádi třeba, nebo naopak tvoří spojenství a tak. Mě by zajímalo, jak to jako je s českou scénou, v tomhle ohledu, jestli jsou jako nějaký rapersky. No, beef je to taky, ale jako jestli nějaký rapperský gang, který spolu jako jdou do boje. Do boje určitě ne, tady se nikdo. Jako, neslyšel jsem o tom, že by měl rapper X, kolem sebe lidi, rapper Y, kolem sebe lidi, a oni se nestrašili, aby lidi chodili, prostě podkážu na to, co se to se neděje, co se v Česku. No. Jako tady se lidi, prostě se tam, nebo málo by, velmi málo by. A nebo já to nevím, možná je to nějaký tajemství, který se ke mně dostal. Třeba to dělat. Jo, možná. Tak tím pádem jsem pohybují. No, ale jako sektuje se to tady, jo? Prostě jsou jako lidi to spolu dělají, jsou lidi to spolu nedělají, ví se to obecně jako kdo s kým, kdo s kým ne vlastně, ale neříká to jako úplně nahlas. A ale vlastně jako ty beefy tady moc to ne, moc to podle mě není, no, jako ale já nemyslím, že to tím, že to není jako medializovaný, já si myslím, že tady prostě je jenom pár lidí, který jako když je někdo jako se do něj popře, tak jakoby šli do toho zpátky. Jo, že jako mám pocit, že častokrát, když znáš tu scénu, posloucháš ty tracky, co vychází nový, tak častokrát někde je na někoho nějaká narážka. Ale jsou to vlastně jako takový ty sneakdisy. Jo. Že jako to ten člověk třeba jako zná? No, spíš, že ten člověk jako to nechce napsat. Jo, že jako on napíše a ty jsi tam přišel a byl jsi takovej a prostě choval jsi se jako kolo, tam jsme se ti všichni smáli, ale neřekne už mohlo přesně kolik. Takže to jako 50-50, ten rapper může tušit, že to je o něm, přesně. Ale nikdo mu to nikdy nepřizná. Vidíš, jako, že se tady píšou přesně tady s nikdy si, kdy ty jako povčíš někoho, tak aby on ti na to nic nemohl říct, tak jako... Takový, no. Jak to bylo tohle strávně? Udělal jsi někdy? Asi jo, no. Tak prostě někdy tě někdo tak jako na sebe, tak si tak jako rypneš, ale teď jak si třeba, když jsem dělal to poslední album, tak je to jiný žánr, tak jsem jako se změnil ty témata a už jsem tohle úplně mimo přijde jako crazy, že bych psal, že by mě někdo sral na tolik, že bych o něm jako psal track. Jako muselo by se asi stát něco, vlastně však já jsem to psal, jsem si to nevím. Já jsem to úplně zapomněl, tyhle ty tady o tom mluvím. Jo, no, a to byl možná poslední takový veřejný jako dis. Tady ty dala, já jsem neregistroval, protože by se někdo s někým jako nějak to... Jasně. Třeba ty jsi svoje rámbě. No, ty jo, tak já jsem to tak chtěl vzít to pamatně. Myslím, že nějak dostaneme, ale jak to bylo s tím Psychorainem? Jako to bylo beef Doriana a Psychorain, to chápu správně. Je to tak? Ale tak se to asi mohlo zdát a vlastně možná, když celý to nepamatuju, to je to prostě, a co to dva roky? A dělo se to vlastně ještě díl předtím. A to byl nějaký jako špatně zvládnutý rozchod, jako to, že my jsme spolu všichni dělali společně a bydleli jsme spolu. A byli jsme kamoši a pak se začali jako ty cesty tak jako rozcházet vlastně přirozeně docela. Stali se nějaké věci, které nám se nelíbily a DM to nepřišlo tak, jak nám přišlo, jako, že je správně. Hrávali jsme nějaký jako signály, no, super, díky. Ve smyslu toho, že prostě, ale pojď sedí se s námi, vyřešíme to, uděláme to jako to. A on přišel, řekl, že jo, jasně, já to vím, mi to jasný, a pak všel udělal, jako by vůbec smysl nebavil. Takže to nasel a vlastně to vypustil tím, že on napsal jeden bis a já jsem napsal jeden bis. Tam to skončilo. My jsme se o tým neviděli, jo. Takže to bylo jako hodně, že? No, tak po týdnu jsme se neviděl, no. Takže jako, a já nevím, co dělá.
Jako já občas vím, na Spotify mě občas přiklíčí, že něco vydal, že to poslechnu, a teda jako už mě ty poslední věci nebaví. To nemyslím nějak zále, prostě jako, jako byl bych slovený, tak mě to bavilo, mě baví nějaký ty starší alba, ale baví mě to a nestarám se o tom, co dělá nebo nedám teď. Jako nebo, nezajímám. Už tam jako nic, prosím. Já nevím, já jako si myslím, že žádný veřejný nejsou úplně zavřený, a můžu, že když se někdo pochávám, tak mu řekne, ty vole, sorry, já řeknu, jo, sorry. Pak budeme vlastně v pohodě, ale myslím, že jsme už všichni tak daleko jako názorově od sebe, že vlastně udržet ten vztah by stálo hrozný práce a to práce o něj stojí, tak jako. Jasně. Hele, skončili jsme takovým jako dost, nechci říct intimně, no možná intimně, skončíme to tak, že prostě Matti hrozně děkuji za rozhovor, že jsi dělal čas a budeme se těšit na to album. Tak. Tak. No a teď moc vlastně už vyšlo, teda takže mám si myslím. Až to bude nebo, tak album bude. No tak se budeš to poslechnout. Tak se budeš to poslechnout.